40 pravá 2, 150, brzda levá 8, kope bordel, brzda levá 8, kope bordel, 20, pravá 5 dlouhá, 40, levá 5 delší bordel, levá 5 delší bordel, 20, levá 2, 30, pravá 5, 80, pravá 3 bordel, 30, přibrzdí pravá 6, kope díry, přibrzdí pravá 6, kope díry, 30, levá 5, 6, 20, pravá 3 na horizont, 50, přibrzdí levá 5, přibrzdí levá 5, 60, levá 2, 30, pravá 2, 100, levá 2, konec je tam nějaký auto, 50, pravá 3, 150, pravá 4 delší, 100, pravá 1, levá 1 řeš, pravá 1, levá 1 řeš, 40, pravá 4 na horizont neřeš, 30, levá 4 dlouhá, 50, pravá 2, 40, levá 4 dlouhá na horizont, 80, levá 2, 30, pravá 3, 40, pravá 3, 40 na horizont do levý 2, na horizont do levý 2, 30, levá 2, 40, přibrzdí levá 3, 50, levá 3, 80, levá 3 přes horizont, 30, pravá 3 řeš, 30, levá 2 dlouhá, 50, levá 3, 4, 50, přibrzdí pravá 6, 50, přibrzdí pravá 6, 80, brzda levá 8 neřeš kope, brzda levá 8 neřeš kope, 80, levá 1, pravá 1, 50, pravá 2 na horizont, 80, pravá 3, 50, pravá 3, 30, levá 2 přes horizont, do přibrzdí pravá je 5, do přibrzdí pravá je 5 neřeš, 100, pravá 1 přes horizont, 50, levá 3 neřeš VB přes horizont, 30, pravá 1, 50, levá 3 neřeš VB, 40, levá 1 přes horizont, 50 horizont, 50, levá 3, 30, pravá 2, do levý 1, 50, přibrzdí levá 5, přibrzdí levá 5, 30, pravá 3 delší, 100, pravá 4, 70, pravá 4 do levé 3, 50, přibrzdí pravá 4, levá 4 dlouhá 7, 50, pravá 5 neřeš, do levý 3 kamení, 30, pravá 2, 60, pravá 2 na horizont, 50, pravá 3 neřeš, 80, přibrzdí pravá 5, řeš hrana, 30, levá 3, 20, pravá 2, 90, pravá 3, bordel neřeš, 150, levá 1, 120, levá 1, 80, pravá 2, 60, pravá 3 přes horizont, 50, pravá 2 do levý 1, 250, brzda, brzda levá 9, brzda, brzda levá 9, 200, levá 3, levá 3, 100, přibrzdí levá 5, 100, přibrzdí levá 5, 70, brzda pravá 7 od cedule, brzda pravá 7 od cedule, 130, levá 2, levá 2, 200, brzda levá 8, 200, brzda levá 8, 100, brzda pravá 8 neřeš, brzda pravá 8 neřeš, 40, brzda levá 8, 40, brzda levá 8, 60, brzda pravá 7 neřeš, 80, probrzdí pravou 5 do 30, brzda levá 7, probrzdí pravá 5 do 30, brzda levá 7, 120, pravá 3 přes horizont, 120, přibrzdí pravá 5 neřeš, 120, přibrzdí pravá 5 neřeš, 100, pravá 4 řeš, 140, brzda pravá 7 neřeš, do levé 4, brzda pravá 7 neřeš, do levé 4, váže levá 3, levá 4, váže levá 3, 100, přibrzdí levá 5 neřeš, 60, pravá 1, 70, pravá 3, 200, levá 2 dlouhá, zůstat vevnitř neřeš, 130, brzda, brzda, retardér zleva, 130, brzda, brzda, retardér zleva, 160,
přibrzdí levá 6 přes horizont, přibrzdí levá 6 přes horizont, 80, pravá 4, 80, pozor, brzda levá 6 minus přes horizont, pozor, brzda levá 6 minus přes horizont, 130, horizont středem, 30 levá 2, 40, pravá 4, 30 levá 5, 50, horizont, 80, pozor, brzda levá 7, trochu řeš, do pravý 9, bordel, brzda levá 7, trochu řeš, do pravý 9, bordel, 30 levá 2, kope, 100, probrzdí horizont do levý 4, probrzdí horizont do levý 4, 80, přibrzdí pravá 5, 40, levá 3, 30, pravá 4, 100, probrzdí pravou 2, hned 20, brzda levá 7, kope, probrzdí pravou 2, hned 20, brzda levá 7, kope, 80, probrzdí levou 4, do brzda pravá 9, 30, pravá 2, 80, přibrzdí levá 5, kope, 150, brzda levá 6, kope pomalu trochu řeš, 20, brzda pravá 9, brzda pravá 9, do levý 3, kope, 70, pravá 3 přes horizont neřeš, 120, brzda levá 6 delší od patníku, brzda levá 6 delší od patníku, 50, pravá 1, 80, pravá 3 do levé 4, 100, brzda retarder zleva, 100, brzda retarder zleva, 120, levá 1, 50, probrzdí levou 5 delší, do brzda pravá 9, probrzdí do brzda pravá 9, do levé 4, 50, pravá 2 na most, 120, pravá 4 do levé 4, do levé 4, 50, přibrzdí pravá 5, 30, pravá 3, 30, levá 3 řeš, 40, pravá 3 řeš, 30, levá 3, 80, levá 1, 3 dlouhá, 50, horizont 40, pravá 2, horizont 40, pravá 2, 30, levá 2 plus, 50, brzda pravá 7, brzda pravá 7, 40, levá 3, váže brzda levá 6, váže brzda levá 6, 250, brzda levá 6, brzda levá 6, brzda levá 6, 30 pravá 3, 30 horizont, do levý 2 delší, 20, bacha, probrzdí pravou 3, do brzda levá 7, probrzdí pravou 3, do brzda levá 7, 50, levá 2, 80, přibrzdí pravá 4, dlouhá kope, do levé 5, do levé 5, do pravé 4, 50, přibrzdí levá 4 plus, přibrzdí levá 4 plus, 70, brzda levá 7, brzda levá 7, 30 pravá 3, 50, přibrzdí levá 4, 5 dlouhá, přibrzdí levá 4, 5 dlouhá, 80 pravá 1, 70, brzda pravá 7, pravá 1, 70, brzda pravá 7, 20 pravá 3, 50, levá 1, 60, přibrzdí pravá 2, 20, brzda levá 7, probrzdí pravá 2, 20, brzda levá 7, 220, brzda pravá 7, brzda pravá 7, 40, přibrzdí levá 6 dlouhá, přibrzdí levá 6 dlouhá, 30, pravá 2 přes horizont, pravá 2 přes horizont, 40, pravá 3, 4, 30, levá 1, 20, probrzdí pravou 3, hned brzda 50, brzda pravá 8, probrzdí pravou 3, hned brzda 50, brzda pravá 8, 100, pravá 3, 30, levá 2, 40, pravá 1, 30, probrzdí horizont, 30, brzda levá 8, probrzdí horizont, 30, brzda levá 8, 50, pozor, brzda pravá 7, hrobu prostředka, 120, levá 3, 50, probrzdí pravou 3, 30, brzda levá 6, probrzdí pravou 3, 30, brzda levá 6, 30, přibrzdí pravá 6, řeš, 40, levá 3, 30, přibrzdí pravá 2, přes horizont, brzda, 30, brzda levá 9, 60, pravá 2 do levé 4, 100, brzda pravá 8 neřeš, brzda pravá 8 neřeš, 30, pravá 5 delší bordel,
120, pro brzdí levou 4 na horizont, pravá 2, pro brzdí levá 4 na horizont, pravá 2, 120, brzda pravá 7, hlína, brzda pravá 7, hlína, 30, pozor, pravá 4, váže, brzda pravá 7, 30 levá 4, 30 levá 4, 30 pravá 4, 40, levá 4 delší, hned brzda 30 pravá 9, hned brzda 30 pravá 9, 20 levá 2, 20 brzda levá 9 kope, levá 2, 20 brzda levá 9 kope, 180 brzda levá 6 za balík, brzda levá 6 za balík, do pravý 4 řeš, do pravý 4 řeš, do levý 3 řeš, 50 pravá 1, 150 brzda pravá 6 za trafo, brzda pravá 6 za trafo, do levý 6, do pravý 4 trochu řeš, 130, brzda levá 5, brzda levá 5, 30 pravá 4, do levý 4, pravá 4 do levý 4, 120, pro brzdě levou 5, neřeš VB, hned brzda, 30 brzda, brzda pravá 8, bordel, brzda pravá 8, bordel, 30 levá 8, 30 pravá 7, 40, pro brzdě levou 3 přes horizont, zůstat vevnitř, 30 pravá 5, 110, levá 3 přes horizont, písek, bordel moc, 120, přibrzdí pravá 5, 3 dlouhá, úzká, neřeš, 100, horizont, 100 horizont, 100 pravá 3, 70 pravá 3, 200 levá 1, hned brzda, 60 brzda, brzda levá 8, bordel, jo, pomalej, jo, levá 1, 60 brzda, brzda levá 8, bordel, 70 pravá 2, 80 levá 2, 40 pravá 3 do 20 přibrzdí levá 5, pravá 3 do 20 přibrzdí levá 5, 30 pravá 4, 30 levá 4 delší, 30 pravá 3 přes horizont, do 20 přibrzdí levé 5, do 20 přibrzdí levá 5, 70 přibrzdí pravá 5, 80 pro brzdí horizont do pravý 4 5 dlouhé, pro brzdí horizont do pravé 4 5 dlouhé, 90 horizont, 120 levá 3 do pravý 2, 180 levá 3, levá 3, 140 pravá 2, 90 levá 1, 90 levá 1, 60 brzda levá 7 písek, pozor, brzda levá 7 písek, 70 pravá 3, 260, horizont, horizont, 120, horizont, 120, brzda, brzda, retardér, 120, brzda, brzda, retardér, písek jednoduchý, pomalý, 220, přibrzdí levá 4 plus delší, levá 4 plus delší, 70, přibrzdí levá 5 přes horizont, bordel trochu řeš, 120, levá 3 přes horizont, 150, brzda, brzda, levá 8 neřeš, brzda, brzda, levá 8 neřeš, 70, pravá 6, 30, levá 3 přes horizont, levá 3 přes horizont, 20, levá 3, 50, přibrzdí levá 7, přibrzdí levá 7, 80, horizont, 30, brzda pravá 7, 30, brzda pravá 7, 100, dobrý.